Je, jedu a brzdím. Kam ustájím svého kolokoně. A semhle. Dobrý den, holky a kluci, vítejte v kouzelné školce. Dobrý den, pane, kdo pak jste? Jsem rytíř Martin Klásek z Venkova. Jú, a vy jste opravdu opravdovský rytíř? No jistě. Jú. Jsem zde přijel na mém kolokoni, abych se zúčastnil bitvy a budu bojovat, až bude bláto lítat. Aha, tak to bych opravdu moc rád viděl, ale my tu žádnou dračí saň ani zakletou princeznu dneska nemáme. Ale s draky já nebojuji, nejsem totiž očkovaný proti dračímu kousnutí. Aha, a s kým tedy chcete rytířovat, pane rytíři Martine Klásku z Venkova? To poznáš hned, jak tasím tuhle tu zbraň. Aha, no to je ale hodně divný meč, bude jistě vzácný. Jen dávej pozor. A tu máš! A kopě, a kopě, a trhy, a šťoury, a šťoury. Co tomu říkáte, holčičandy a klučíci? Jo! Ty jsi děda Martin a ne rytíř, já tě skoro nepoznal. Ale to se pleteš, milý Františku, já jsem děda, ale i rytíř. Ne, nás nenachytáš, my víme, že si z nás děláš legrandu. Napří uši, nedělám. Tady v tom lejstru se to píše. Schválně, Františku. Jak se jmenuju? Přece děda. Myslím, jak se jmenuju jménem. Aha, Martin. Děda Martin. Právě. Podívej, a jméno Martin znamená rytíř. Aha, ale asi nějaký zvláštní rytíř, když nosíš místo meče motiku a místo na koni jezdíš na koloběžce. No, podívej. Můj dědeček, ten pracoval na poli. Můj pradědeček pracoval taky na poli. A můj pradědeček pracoval na poli, já vím. Přesně tak. A tak mu všichni ve vsi říkali Klásek. No a teď se podívej, co mám namalováno na mém rytířském štítu. Aha, tam je nějaký bodlák, dědo. A jde pak bodlák. To je přeci Klásek pšenice. Dědo Klásku, Klásečku, já bych si taky chtěl zarytířovat. Prosím, prosím. Tak jo, já ti to můžu slíbit. Ale až po pohádce. Trap ta da da. Holky, kluci, skřítkové, fanfárové. Rytíř Martin Klásek z Venkova. A rytíř Fandak Šanda z fanfárie vás zvou na co to zveme, dědo? Já jsem to zapomněl, jak se to jmenuje. Bramborové divadlo. Jo. Bramborové divadlo. To se hrálo v kdysi dávnu za dob rytířů. Viď, rytíři dědo Klásku. Správně. A ten, kdo byl v kdysi dávnu chudý a neměl na dřevěné loutky, tak si vyrobil takovéhle loutky z brambor. Stejně jako my. Dědo rytíři, jenže když si udělal ten chudý loutky z brambor, tak potom přece neměl co jíst. Ale ba ne, přeci ten chudý si pak s těmi bramborami hrál loutkové divadlo pro obecenstvo a tím si vydělal na živobytí. No jo. Jenže, co když se mu to divadlo nepovedlo a nikdo mu nic třeba nedal? Aj, to je správná otázka, rytíři, Fandok Šando. No jo, když mu nikdo nic nedal, tak potom musel ty brambory pěkně nakrájet, uvařit a udělat si z nich třeba šťouchané brambory, bramborovou kaši, bramboračku. Nebo bramborák, dědo, usmažíme si bramborák, prosím. Dobře, uvaříme, ale až po bramborové pohádce. Juhu, loutky jsou připravené a divadlo začíná. Cililík! Pomoc, pomoc, letí drak, sezobne mě jako pták. Mňám, to se mám, princeznu si k sváče dá. Pomoc!
pomoc, dostane půl království z bramborů, kdo zachrání Barboru, princezničku z bramborů. Jsem princ jménem Brambůrek, na draka mám kastrůlek a v kastrůlku vařečku, struhadlo a paličku. Mňám, mňám, to se mám, princeznu si k sváče dám. Draka klepnu paličkou, ping, zamíchám ho vařečkou, podrbu ho struhadlem, blem, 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 blem. Sláva, sláva, princi Bramburku, kde si, dej mi pusu, tady. Podivu. A teď rozdělej táborák, z draka si uplácáme bramborák. Jú. Mňam, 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 mňam. A zazvonil zvoneček, bramborové pohádky je koneček. Mňam, mňam, mňam. To se povedlo. Teda, dědo, musím ti říct, že ten bramborák krásně voní. No, Františku, to je dračí bramborák. Já jsem ho pěkně okořenil, osolil, trochu pomastil a opekl na pánvi. A já? Pravdu, krásně voní, krásně. Krásně, krásně. A já se do něj zakousnu jako drak do princezny. No, ne, to nemůžeš, Františku. Říkám, že ten bramborák je mastný. No a co? Co? Mě to vůbec nevadí, dědušáčku. Já se vždycky upatlám. Ale... Františku, budeme si prohlížet obrázky, teď bys je všechny umastil, to nejde. Aha, to bych nerad. No, víš co, tak si prohlédneme obrázky a teprve pak si omastíme pusu bramborákem, mňam, mňam, mňam. Přesně tak. Je, Františku, podívej, pro dědu Martina a Františka. Mili poslala, no, to je krása, víš. A jsme tam oba dva. No je. A tady je Filipek, Faninka, František od Izabelky. Yeah. No to se povedlo. Paráda, Izabelko, paráda. Děkujeme. A Stella, a zase jste tady Filipek, František a Faninka. A srdíčka, každý tam máme srdíčko. Je. A tady Mila, je, no hele, Sněhulák, to je vzpomínka na sníh, teď už žádný nemáme. Já sněhuláky miluju. To je krása, vy. A pozor tady, třípatrový autobus, to jsi ještě neviděl, Františku. To jsem neviděl. Namaloval Dominik. Dominiku, to je nápad. Třípatrový autobus. To jsem ještě neviděl. Třípatrový autobus. A Klárka takovouhle parádní raketu. To zíráš, viď? Jenom hned bych se s ní proletěl. Do vesmíru. Je, hele, tady já se tady vidím. No jo, Tomášek namaloval. Martin, Filipek, Faninka a František. No já jsem si tam podobný. Ano, seš tam i ty, dědo. Výborně. Ano. To se povedlo. A tady tohle, to bude nějaký kombajn. Nakreslil Honzík Bureš. Traktor. A s Faninkou. Teda, no, výborně, Faninka, Honzíku. Traktor, a tady máme sluníčko a nějaký ostrov. To bude daleko v moři. To nám nakreslil Jáchym. Výborně, Jáchyme. Holky a kluci, moc vám za obrázky děkujeme. A zahrajte si bramborové divadlo jako my s dědou. Byla to velká legrace, viď, dědo? No úžasné to bylo. Úžasné, moc nás to bavilo. Holky a kluci, malujte a kreslete a posílejte další obrázky. My se na to totiž budeme moc těšit. Ano. Takže se mějte krásně. A hlavně... Fanfárově! Ahoj! Ahoj.